Takže vážení, já vás vítám u Battlefieldu, nevím jaká bude kvalita, co to vůbec bude všecko dělat, doufám, že to proběhne jak bych si přál, ale víte, jak to vždycky dopadá. A pokud si budete chtít zahrát, samozřejmě si s váma zahraju, budu mluvit přes Discord, máte tam i odkaz, takže nezapomeňte napsat, pokud chcete si zahrát. Koho mám ve friendech, je to jasný, stačí jenom prostě napsat, hele, jsem u hostů na Discordu. Kdo mě nezná, já jsem Azer.cz nebo prostě Maser.cz. Takhle mě oslovují různě. Toť všecko, co bych k tomuhle dodal. Jinak stream bude tak hodinku a něco, pokud všechno bude tak cik-cak, jakože normál. No. Asi tak. A jinak dneska jenom na YouTube. Takže doufám v to nejlepší, co je možný. Farmstore multiplayer. A pokud jste neviděli Beyond Two Souls, 2 duše, doporučuji se na to podívat. Z jednoho prostého důvodu. Tam se odehrálo takových věcí v tom 4. streamu. Stream se mi samozřejmě rozsek, nevím, jestli je tam nějaká časová prodleva nebo omezení. A tak. Takže asi tak. No. Vůbec zatím nic nevidím. Byl nový update, má 5 giga, kdybyste náhodou. Takže asi tak, no. Už to začíná. Já tu hru mám rád, ale to ostatní nenávidím. No, tohle asi jako já budu chcípat, jenom kvůli tomuhle k sakru. Advanced Basic, bla bla bla. Je to refresh. Tady už nejde nic víc nastavit. Dobrá, zkusím se s tím aspoň chvíli poprat, ale až je to fakt naštve, tak vás upozorňuji, že to okamžitě vypínám. Jo. No běží normálně, ale tady ne. Nezvedej mě, já nechci hrát za snajpa. Bože můj. Lagování toho zvuku je hrozný. Kde seš? Tě zvednu za každou cenu. Fighter, fighter. Ty vole, on mě nevidí. Díky, no. To je těžký, když nic neslyšíte. Jo. Já chci zemřít, já běžím někam, kde můžu spokojně zemřít. Tady to dělá nějaký bugr, takže budou problémy i s kodekem na YouTube, to jsem fakt rád. Díky. Tak. Já nevím, já to zkusím ještě přenastavit graficky na vyšší rozlišení.
A nebo pak budu snímat v okně přes monitor, co jsem to chtěl. Máme asalta. Víš, že jo. Tady nejde vůbec nic přidat ani stlumit. Anglicky, rusky, push talking, small, bla bla. Rozlišení. Teď dáme borders. OK, no. Tak jo. A já se podívám, co se mi tady... A tady to běží. Dobře, já to zkusím ještě tady počkálovat, ale fakt tomu moc nevěřím. Zapně, klidně mě zap, frajere, je mi to úplně jedno. Tak. Mělo to všechno běžet, ale ono to prostě neběží, no, takže motion blur. Sakruš. Už. Rozlišení nejde. No. Viněta, bla bla bla. OK. Nebudu do toho hrabat, budu se snažit prostě trochu hrát. Tady máš krabici. A žer se, vole. Oh, prosím. To, co mě hra trestá, nevím. Padni, nevidím. Bude, tady netrefím ani mouchu asi. Kde seš? Tamhle jeden. A napravo byl taky. OK. Zduř má co? Vítej, vítej. OK, to co já bych šel, asi zapůjdu za medika. Tady máme tým a tady je můj jeden. Pojď sem, ten už umřel. OK. Jen si... First aid, soldier. Jo, ta hra mě tak vytáčí. Že to není možný. Kámo, já být medic, já tě zvednu, doufám. Wait, I got you. Jo, já mám dřevěný ruce normálně. Dobře, aspoň něco zasáhnu. Ježišmarja, proč umíráš? Jo, je to blbý, že se netrefím, to je pravda. Musíš volat týden dopředu, kámo. Velice stuhlej. No díky, kámo, díky. To nevadí, je to stejnak zahřívačka, že jo?
Gotcha, mate. Když to všechno poběží, jak budu chtít. A nebude to dělat nějaký bordel. Ty vole, co ten panák tady? O týden později, OK. Nikoho nevidím. Potřebuješ lékárnu, nepotřebuješ nic, frajere. Prdeli. Upozornění pro malé děti, toto není vhodné pro malé děti. Prosím, dejte si radši jogurt a mášu. Help me, someone! Jo, mě nikdo nezvedne, já musím zvednout každýho. I'm hurt. Someone! Já se těším, jestli tam bude ta zimní mapa. Co tady děláš? Jo, tečkuješ. Bych mohl taky, že jo? No, buď do toho. Bože, on mi to tady bere. Tady ležíš, na? Vem si to. Je to totiž... To je jenom čistě deathmatch, takže o nic nejde. Ale moc nevidím, jako. Tam pokropím, já ho tam vidím. Tuhle jak provencálský koření. Ježmarja! No tam neběžím, nebo jo. Neumírej, ty vole! Bože můj. To je super. Já jsem zase mimo boj. Zdrž osmičko, víte, doufám, že to všechno tak nějak obstojný, protože tahle hra mě už začíná docela vytáčet, nechci být moc prostej. Ježíš, teďka tam byl. Se chci deploadnout. OK. Takže. Pojď. Seš ty šmejde. Baví vás, jak umírám? Mě taky. Ještě tady bude jeden. Je jasný. Tak jak pokud jste neviděli včerejší stream, vřele vám doporučuji se na něj podívat, sice jsou tam nějaký menší artefakty, za to já nemůžu. A rozsek se na 2 části, což je taky další věc. To nejlepší nakonec jsem musel odstreamovat. Tam se umíralo. A všecko možný. Kde seš ty čuču? Hej čuču a puču. Tady ležíš, kámo. Nechceš lékárnu? Nechceš? Bombony nebudou. To je můj pacient, vole. Neber mi pacienty. Twitch mafy, vítejte. Všichni tam zduřujte, jak chcete. Hlavně přeju krásnou neděli. Šik, dělej! Od čeho seš medic? No.
Vidíš to. Vem si to! Take it, first aid. Pozorňuji, že tahle hra je nevyzpytatelná při streamování u mě. Vouk jsem dal 2 na jednou. Výhra za nic a za 1 kill, vážení. Jsem borec. Tak jo. Dneska jedete k vodě, dneska to vypadalo, že konečně bude chcát, jako pršet z nebe, bude padat voda a ono houby, že jo? Tak. Mám nějaký challenge, který já určitě nestihnu. Minule jsem dostal tu zbraň. A co pak tady je? Ukaž mi to. Aha, šátek, no tak to nechci. Dobře, no. 1050. Tak jo, můžu si upravit medika a všechny ostatní. Torzo. Není ono. O, pozor, nějaká plachta na to přes hubu mohla by být taky. Jo, MPčko. Musím taky naboostovat. Jedem hoši, bolí mě zadek z ty židle. Musím sedět rovně, je to hrozný. A! Moje domovina. Tak co, budu na tom dobře. Ich, das ist Schokolade! Jedeme! Hele, já se vás nechci dotýkat, jo? Můžu vám rozdat lékárny, ale to teďka nepůjde. Tady to vypadá... No, tak já jenom se otočím a už je někdo mrtvej, no tak to mě podělej, kozu. OK. Ježi, takhle tam normálně vběhni, vole. Ale krop to. Ale zguté. Co se s tím budou štvát, že jo? Jo, jinak, jestli jste viděli Wolfensteina, je to nejhorší průser celého gamingu a všechny díly to určitým způsobem vlastně zničilo. Já osobně větší sračku, když tohle takhle řeknu, jsem neviděl. Zlatý old blood a tak. Pojď dovnitř, vole, neboj se jich. Ještě nestřílet. Ježišmarja. Aj, municion! Jo, doufám, že mi vrátíš tu myš, kámo. Tady vůbec nic nevidím, ještě se to laguje do prdele. Vypadni, mám tu pacienta. Nemám, už umřel. Ježi, tady padá, jak ho mám zvednout dřív. Aha, tamhle v baráku, no počkej. Čokoládu dneska nedostaneš, dostaneš ji studenou. Frajer. Sanitäter, ich krepiere hier noch. Mlédik. OK, to nemá cenu. Tak. Tady to vypadá zatím obstojně, ale nevím jak normál. Bože, proč mě nespawneš? Co to je? Kukuč. Počkej, to byla... Já tam nevidím. Kde jsou ty dveře? Já ti dám bastarda! Bastard bylo tvoje dřevo, když se narodilo.
Díky. Díky moc za každý zdouřený palec, like. Jo. Je trochu trýznivá toto hra. Hier, erste Hilfe. Ani Cezar. Takže pokud chcete něco... Pojď sem zpátky. Werfe Granate. Yes. Double. Aspoň to tak vypadalo. Ty vole, já se fakt netrefím. Do řitě. To ještě přežiju, no tady to zkoušet nebudu, protože mě nestačí zvednout. Tak jo, mně se tady hodně líbí, tak já tam běhnu znova. Vem si lékárnu, hovado. Ja, erste Hilfe für dich. Granate. Runter. Eček šmejt tohleto. Přebij to aspoň do prdele. Zdůřadame. Vítej. Samozřejmě všechno důležité se vám bude ukazovat, pokud tady budete v určitým čase v chatu. A pokud se to tam neukazuje, jak je něco napsaného, taky v popisku. Tak. Budeme hostovat špínu, nebo co to tady říkal. Já si musím dojít pro toho šmejda, ty vole. Na kolik mám na trojku, tak pojď. Dej, kurdelák! What the fuck? Jak moje streamy, pokud by vás to zajímalo, běžej přes procesor na 1500 až 1600 KB za sekundu. Víc si dovolit nemůžu. Ty vogouš. Tohle je pro mě rekt. Díky, kámo. Počkej, tady mám taky pacienta. Já ho tam nesního. Byl zas nápad. Pozor, mám vylepšení, super. Das ist Schokolad, please up! Nicht? Nicht Schokolad? Odbud. Jelej, já ho tam půjdu sejmout. Možná, že bych měl vypnout sdílení, třeba to nebude tak sekat v Nvidia. Ježiš, kde mě to spawnulo, do Rice. Brňa. Dobrá, to dořeším po zápase. Ich liebe dich, mi hirt. Nevidíš mě, já tebe, jo. Pojď sem! To jsi sniper? Nebo to byl Viper? Zvedni mě, ne, to stihneš, prosím tě, neboj se těch jogurtů, tyhle. Stejně jak jsem zkažený. No, aspoň, že se trefím už zase trochu. What the f... Radši vykrvácit. No. Když jste unavení, dejte si nohu mezi šprincle na mostě. Jo. Já jsem ještě nikdy neběhal. Ty vole, proč je to tady slepý do prčic? Co to je za barák, tyhle? Tady taky.
Já o tobě věděl, mediku. Já si mám vybrat koho dřív, ne? Jak čekuje, jestli mě někdo zvedne. Jo, čekuje. Že bych si na to vzal brokovnici jen tak pro srandu. Chcete lidi, abych si vzal brokovnici? Jednička ano, dvojka že ne. Je to na vás, klidně se můžete zapojit, mě to vůbec nevadí. Tak, kde já mám tu brokovnici? Karabin. A nebo ticháček si můžeme vzít. Jo. Tady broka nebude. Jo. To bude tady, myslím. Zemi. Teďka vážení, nevím. No, dobrá. Nevím, ať to je, jak to je. Municion. A to tam jen tak. Dělej, přebij to! On mě sejme granátem do hlavy. Dobrý. Ach jo. Nikde nikdo. Panzerfaust, to je úplně nějaká divná věc. Ježiš, nebojte se, prosím vás, koukejte, normálně tady vběhnete a začnete pálit, no bože. Co je na tom, ty vole? Já vím, že ve skutečnosti bych zemřel, ale... O, aha, ten je náš. Váš krásný, v Praze drsný, ok. Kde seš? Je ti zima? Jo, tady chcípáci. Kurňa, když nikoho nehledám. Teď jsem se chtěl vrátit zpátky, ale už tam jsou. Jo. Medic, ty vole. Jsem horší medic než oni, no. Nemají čas. To snad není pravda. Kde pak mám tu brokovnici? No. Počkat. Jo. To je sice hezký. Sten, ale když si tam nechám... Prostě mají. Tohle by snad mohlo stačit, myslíte? Standard. Jo. To řidi neser zvuku. Vy co se tady válíte? Dávejte, hoši. No, aspoň kdyby to nedrbalo. Jdi do prdě! Já my vám zvoníme na hranu. Ano, do řiti. Doufám, že má tu tlumeno, asi si ji taky vezmu. Není špatný nápad, počkej, kde ona byla, tady v tom. Není ona? Jo, je to ona. OK. Kombatka. A 8 nábojů, to je polosnipa, nebo tak nějak. To se potkám nějakýho trapáka.
To už zas tam není, do prčic. Nažer se granátem. Kurňa, že já nemůžu střílet. Jo, tohle je dobrý. Lože, co to je? A tam, medic běží. Stávej ho tu. Ty vole, jak s ním jo, tamhle ten napravo. Ano, vyhráli jsme. A si dáme capture, co vy na to. Joj. Tak kolik jsem absolvoval? No, už je to krapánek lepší. 5 zabití. 5 kill. No, MPčko, 18 stovek. Tak jo. Get from above. Medic. Já splním teda medika. Není čas krvácet. Proč ne? Očky. Customized. Tak co je? Tady nic nového není. Jo. Na to se bude hodit tohle. Juje, nemusíme se tady ohřívat, je venku teplo, nevidíte? Až moc. OK. Zkusím. A nebude dobrý. Granate! Vole! Jaja. Už není čas krvácet, tak proč to nedáš? No. Já potřebuji vidět nějak dál, ty vole. Takže fuel... To by mělo být tohle, ne? Fuel... 58. Vertikální synchronizace, tam je houby platná, že jo? Viněta. OK. A zdar pěký zdrž, vítej. Ježíš, neser se mi do mušky. Další blbec, vole. Jsem medic, ale já nechci dělat medika. Jaj, tolik schodů je na Eiffelovku, ne, ty vole. Lehni, ale. Vylez! Už tam není. Prdele, když já jsem tady, tak tu nikdo není. Vážení a milí děti. Kde jste se sami schovali? Kurde. Už je tady ještě další post, no super. Kurvy. Kukuš. Nikde nic. Já se jdu zabít snad. Vole, bych ho dal na tu dálku, ono se mi to už párkrát podařilo, ale... Ale na hovno. Se jdu zabít.
To je na snipu dobrý. Vážení a milí, to je na snipu dobrý. Jo. Počkat, kovový bych si mohl. Nemám nic. No, Predátor tam asi bude napřed. Dobrá. Plavat na to. Na kostky. Jsi v pohodě. Hej, šajna. Vystřel, vystřel. Jo, a ta urugvajská, víš? Tamhle. Šmejt jeden. Kamoši vyhrávají, ale je mi to uprdele. To po mně střílíš, vystřel. Už teď předtím to nepřelezeš, teď to přelezeš. Chlíbe, dej mi! Jednou se tam dostanu jako medic a po druhé se tam nedostanu jako sniper. Není to vtipný? Ne? OK. No, to je pozice za zlatý prase, ale dobrý. Padni, vole! Vaj, tady nikdo není k sakru. A vám zamávám. Dobře. Uvidím přes tu káru. Se tam budu dívat, nikdo tam nebude, klasika, že jo? Na serovinové. Ukuč. Ale zbraň není moc účinná, ale stačí to. Hej, župa, vole! Le! Dobře, já tam běhnu. Hej, sračko, umři! Jo. Jak se máte vážení jinak? On mi bude říkat kreten? To snad není pravda. Počkat. Anty. Nechci. Víš to. Bodo 326. Tohle je na one tap, jo. Fuck! Sračky, kde jste? Nikoho nevidím. Rád tady běhám, ale jako... To je zmeťor!
No počkej, jestli tam budeš ještě ležet, což vypadá, že jo. Já mu zkusím šikovně poslat Gčko. Kde jsme zase? Ježiš, co se tu válíš? Žumpo. Komm, ich krieg dich wieder hin. Du bist ein Engel. Danke. Jo, neděkuj mi. Kup mi kuře. Rauchgranate. Oh, fuck off! Besten Grüßen. Pěkný no-scope. Ich sterbe. Helft mir. Nemám cenu. Já chci brokovnici, já bych tam rád nalítnu, ale teďka nevím, kde je. Broka. To bude asi u Assaulta, co? Z tohohle si můžu dát AP mini. Jo, shotgun tady. OK, customite, nemůžu nic. Malý mířidlo, pozor. Dobře, dobře, dobře. Matík. Komafík a jdeme na to. Já hořím. Tak ne. To bude brokolice. Díky. Dobrý pokus. Pojď, deploy, šup. Dík, haloha. Ach bože, tady nikdo není. To spoustne úplně na blbou stranu. Tam nikdo není, vole. Vole, to má tak málo. Fuck off, to má tak malý zásobník. Kempaři. Chci volám princi, kempaři. Dělej, přebij tu sračku. To je Panzerfaustem, jo? No, čím to bylo? Hallo? Sanitäter? Ich sterbe! Jediný, co jsem snad nevšiml si, že by tady byly dveře, které se dají rozstřelit. Možná jo. A už to nejde. Nějaká OP brokovnice toto tady. Vrátil jsem se na svůj post. Super. Ten. Mě to má pousnout tam a ukáže mi to, že to je někde jinde, no to je divný. Ich werfe eine Granate! Pojďte, hoši! Trátně euro. Obada. Jo, bylo to fajn. Rádnej gameplay. Jak vážení u tohohle si musím zanadávat.
Bolt Action Rifle Target Practic. Takže pokud máte BF, můžete si přijít zahrát, není problém. Fajn. Jo, pan medic má zase nějakou úpravu. To máš. Ve specializacích určitě. Jo. 300. 300, ok. Aim down, weapons, inch fast. Ježíš, tuhle tu mapu fakt zbožňuju. Kde je ta brokovnice? Tady. Může mít medic broku? Nemůže. Určitě ne. Dobře, bude se chcípat a chcípat. Výstuha. Tak jdem na to. Podpora od množena. Jsem teďka přišel a už tady je mrtvej. Pojď, sračko, neboj se. Aha. Kurde. Třeba vypíchnout do vosího. Není jízda. Tak. Ještě kdyby se nedrbal zvuk, jsem spokojený. Fuck off, teďka kvůli tomu chcípnu, že jo? Kde jsou? Kde se pasou? Hele, to je dělo. Jdem si zastřílet. A hovno. A bílý hovno. Fajn! Fajn. OK. Hele, tohle ještě nemám. No, není špatný, jenom kdyby se fakt nelagoval ten zasranej zvuk, ty vole. Řiči, kde jste, sračky? Romové, hledám vám práci. Nebojte se, já vám ji najdu. Budou tady dole, šmejdi, určitě. Hilovat se nebudeš! Oj, mě rozhodně nikdo nezvedne. Jo, a ser si mediku. Hoď ten granát, sračko! Jak to mají vyčekovaný, ne?
To je ta budova ruda. Grenade for them! Nikdo zas není. Řiťolezci. Čím se to rozbíjí? Here for you! Pruseráč. Ty vole, do hřiče! Tak si mít rychlejší přebíjení, pak to bude docela good. Dík, frajo. Zase ty, okej. Ježišmarja, jsem si like. Máme tady tank. Není dobrý. Kurňa, já mám tak pitomý oči, takže bych se člověk z toho osral. Jednou mě zvedáte, ok, tak tlačíme na ně aspoň, ne? Bobky tlačit. Jo, jestli nestačí ani zasadit v rejle. Co dělá prdel, ne? Odkaď to lítá? Co? Jo, on bude přebíjet místo, aby hodila granát, kráva jedna. Medika s serem. Medik je k hovnu. Tyhle jsou strážní anděle, když mám brokovnici, co? Nechně bejt. Fuj, zajebal. Co tady zkoušíš? Je, on je v tom baráku zašitej. OK, frajo. Já nic nevidím. Jo, teďka jsem ztratil orientaci, super. Kurňa. Ale zguté do prkenek. Je on za stromem, on se přásí, no. Třásli se mu houby. Kur. Dík. Kde seš? Ne! A máš to. Je nedostaneš. Víš, v našem týmu je každý medic kromě mě. To snad není pravda. Asi bych měl být taky medic. Kouzla nebudou. Někdo mi akorát broku. Help, jak chci svoji brokovnici. Tak sakru, kde je? Milujem leftování squadu.
Proč ne? Víte, jak se hrozně hraje? Ammunition, use it. Tady nikdo není. Dobře, ti ten server je zasranej. Up a grenade. Dobrý, ořešek by měl být vyčištěný. Co se válíš? Mediku! Zápalný granát. Nebo co to bylo? Plamenomé? Když půjdu za medika, tak budu mít jenom stena. OK. To budu střídat, on už je mrtvej. Ty se kropěj, hele, tady je naživu jeden. 40 000 mediků, prosím vás. Tu v tom smradu není fakt nic vidět jako... Ne, tady nemá cenu zvedat. Pokud nejste někde mimo. Tohle by si hodil vin jako. Medikovi dej medika. Útok, jedem! Ale nevím kam. Zase tu nikdo do prdelky není. Je hrozný, když se laguje ten zvuk. Koho najít? A kde hlavně? Andro! Počkat. Kurňa, fakt, to budou u vagónu. Ježiš, tady je mrtvejch. Vypadni! Hoď to! Ne, to jsem nechtěl! Potřebuji splnit ten challenge tady. Blbá skála mě nezakryla. Nemáš granát? Bože. Pust mě, ty vole! Máš tu lékárnu, kde seš, ty vole? Granáte! Ježišmarja, já to mám stíhat všecko, jo? OK. No tak tady se zvedat rozhodně nebudem. Ano. Jo, já si snad pořídím taky ty smoky, přidělím k tomu, teda. Dorvar mi. To mě nakrklo, tak to chvíli hrát nebudu.
No, 6-7, no. Ty slepej, medic? Je slepej. Ježišmarja! Proč ho nesundal? Nechcípne na granát, dostal ho do hlavy, já jsem minule chcípnul na granát, když jsem dostal do hlavy, ještě neexplodoval. To je dobrý, jo? Jej, mediku. Nic, jo? Jak ho nemohl vidět, vůbec. Ježišmarja, tady nic není. Profištělo okolo mě. Tak jo, 1 prohra, 2 výhry. 6 zabití, 6-9, jo, o trošku lepší. A škoda, že nemůžu mít 2 zbraně. Jako 1 sekundární, třeba jako brokovnici. Vlastně dočasně, jo. Pacifista. Nebo co to je? Finger. Combat, čele. No to jsem nesplnil tohleto. Padno krev. Tady nemám nic, já nevím ani, která teďka mapa bude být. Bude Blade. Ne, to nechci. No, jako je víc přirozený. Jo. Tak tady jsem si měl dát Predátora, co? No tak neštvi. Nech mě to do úpravy, do prčic. Taky. Nemám. Tady nemám Predátora. Nechám to, jak to je. Voják. Combat medic. Budu rychlejší. Sorry. Jo, ať to mám zašít, no. To jsem nechtěl. Tam zrovna pochcípají všichni. Tak daleko. Včera byl Fortnite, jsem chvíli hrál, jestli tě to zajímá, a ostatní taky. A když řveš, tak máš chvíli vydržet. Co? Vedle. O, aspoň tačka. Sorry. Tady máš odměnu. Pojď, kurde.
Kaď oni běhají ze spoda. Pišťalo jednou mu zandal. Počkej, tu karabinu jsem neskoušel ještě. Vůbec ani jednou. Můžu ji tam nacpat? Pistole... A tady karabina asi nebude, co? Dostřel. Nejde. Střel nevidím na něj. Medic je tu na hovno. Růžový to může být. Ne, já to si budu muset připnout něco jiného. Nebyl náš, byl. Nedrbej. Asi nebudeš náš, co? Aspoň kdybych neměl s tuhlou tu zaprděnou ruku, jako. Tady medic! Medic leží na zemi. Ach jo. No. Já dám capture asi brzo. Moment. Takže, customite. Tohle je moc na dálku, no ale co? Přežití. Už nejde? Takže. All. Super. No, nechám si takhle. Ty taky do fightu, že jo, pořádně. Kde seš, ty čubo? Leze do daří, já to líbnu asi. Oj, granate! Ještě u toho lagy jako svině. Sračky se tu válej pořád? Dělej! A vám to tady zničím, hoši. Jo. Vůbec co to mají za ganu? Jo, díky. Vždycky, když pošlu granát, jak musí zdechnout. Tuhle mapu nemám rád asi.
Nestačím ani zdvihat kamarády, jako. Je dobrý občas vystřelit na slepo, no, ale... Prdele. Chceš granát? Nažer se, vole, tady máš taky. Kde jsou? Jsi v tom křáčí, to je jasný. Nejseš? Do prči, což? Díky. Šink, šink. Jo, já vlastně nemám granáty. Jo, zvedni ho! Easy, I'll help you. Kurde shit, ty vole, tohleto. Jo. Tak nejdřív je to... Vážení, kdybych já věděl, kam mám já vůbec střílet občas. Někdy to já vím, že to ukazuje značky, nedělám ze sebe uchvíco, ale... Oh, bože můj. Na našem stanovišti a... Protože když spálíte na jednu stranu do prčic už... Ano, klidně sanu. Není nikdo. Slepičárna, nedáme si slepičky? Nevím, čím se tady pikuje, ale dobrý. Tamhle je dělo. Je k něčemu dobrý? Ne, tohle ne. Ty vole, to se nedá víc natočit, to je na hovno. No, jak si vystřelím. Jo, už běžím, ale nevidím. Ježíš, musíš být až venku. Vypadni, vypadni! Vůbec nevím, kde jsou, už ani, ale... Počkej. Ale zbute, pojď! Michale, zbute. Je to o zvedání. Zvedám, protože v posilovně nejsem sám. Jak to tady utichlo? Kde seš ty, Sarajevo? Tady je, tady je.
ani brokolice. No. Ještě tam nejsou, no už můžu. Ale tady zase nikdo není. Já vám dám babičku prát. Present for him? No tak. Vy jste. Se to mám zvládnout v jedné hře, jo? Zvednout někoho, no to je super. Už všichni mrtví, ty vole. Tady zadělám, doufám. No tak dělej, pitluj. To je, co se stalo se zvukem zase? Tak, tady máš ochranku. Dobrý, stavění ho bylo dost, jdeme fajtit. Tak nějak. I'm fucking dying here, medic! Takže vážení. Já vám moc krát děkuji, ještě si dám asi volajky. Nevím ani, co to všechno dělá nebo nedělá. Důrazná. A nebo, že bych to tady utnul. Co vy na tom? Pobavil jsem se, ponadával jsem si, a já bych řekl, že to docela stačí na hodinu 19. A zase příště. Keď možno, tak ještě dneska bude jeden stream, nemůžu vám to slíbit. A jinak vám přeju krásnou neděli. Takže zduř.